Hezký den, před námi je další díl Opavského expresu. Vítejte. Parkoviště na Masařské prošlo kompletní rekonstrukcí. Dobrovolní hasiči z Malých Hoštic oslavili 100 let a v městských sadech si zasoutěžili mladí zdravotníci. Parkoviště na Masařské už není ostudou centra Opavy. Radnice ho nechala kompletně zrekonstruovat. Původně tady plánovala stavbu parkovacího domu. To ale nepovolili památkáři. 3, 2, 1. Parkoviště na Masařské v Opavě dlouhá léta připomínalo spíše tankodrom. Velká asfaltová plocha byla plná děr a výtluků. Teď se díky rekonstrukci změnila k nepoznání. Máme tady zhruba přes 60 parkovacích míst. Já jsem strašně rád za tuto opravu, protože parkoviště tady bylo v hrozném stavu. Nejenom parkoviště samotné, ale také cesta. A já musím poděkovat všem, kteří na této investiční akci pracovali, naše technické služby, zhotovitel, pan náměstek Šrajer, protože my jsme tady v historické centru. Jsme prostě v lokalitě, která nebyla jednoduchá vyřešit. Problém byl zejména s podložím, které bylo měkké a nestabilní. Celá plocha parkoviště proto musela být zpevněna betonovou deskou vystuženou ocelovou síťovinou. To podloží bylo skutečně náročné, složité a proto byl takto velký zásah. Takže těžká stavba a strašně se mi to líbí. Jsem nadšený z toho. Máme udělané nové chodníky, ochranné sloupky pro chodce. A já přeji všem, aby se jim tady pohodlně parkovalo. Stavba probíhala v rámci možnosti jakoby podle termínu, podle harmonogramu. Měli jsme trošku jakoby problémy s archeologickýma nálezama. Jsme tady měli trošičku problém s podložím, ale ve finále jsme to všechno dohnali. Zamková dlažba je vlastně na všech parkovacích místech a mimo parkovací místa jsou všude žulové kostky do vlaštovek vlastně, ať je to pěkné, ať to vydrží, ať to ty auta nerozjezdí, nevyhážou ven. Mám dneska dvojí radost. Jednak jako správce komunikací mám radost z toho, že tento prostor je konečně opraven, protože byl obtížně opravovatelný. Za druhé mám radost jako jedna z realizačních firem, že se nám podařilo poměrně slušné dílo a je vidět za náma kus práce. Zároveň bych samozřejmě chtěl popřát občanům, aby si to místo a to parkování tady užili zase. Parkoviště nově zdobí dva pásy zeleně, které tady v minulosti nebyly. Vysazeno je v nich 12 vzrostlých stromů a stovky kvetoucích keřů. Ta výsadba by měla sloužit ochlazení toho prostoru, toho parkoviště, protože vidíme, že to tady je velký kus vlastně dlážděné plochy. Součástí vlastně rekonstrukce je také vybudování nového veřejného osvětlení, které, jak vidíte, je z LEDek, takže úsporné, úsporná varianta, úsporné osvětlení a také vybudování nového parkovacího automatu, který je na solár, takže i tady je nějaká úspora v rámci energie. Chodník podél parkoviště navíc zdobí plastika, která připomíná, že rekonstrukce probíhala v rámci oslav 800 let od první písemné zmínky o městě. Tomu se nám podařilo opravit ještě parkoviště u Jelena, které už několik týdnů je otevřeno, takže vlastně pro široké centrum máme parkoviště dostupná a lidé mohou pohodlně zaparkovat. Rekonstrukce parkoviště na Masařské si vyžádala bezmála 10 milionů korun bez DPH a celou ji hradilo město. Dobrovolní hasiči z Malých Hoštic oslavili 100 let od svého založení. K tomuto výročí uspořádali mimo jiné slavnostní průvod obcí, výstavu fotografií od historických až po současné a nechyběly ani ukázky techniky a simulovaného zásahu. Slavnostním průvodem s hudebním doprovodem začaly hlavní oslavy stého výročí sboru dobrovolních hasičů Malé Hoštice. Průvod vyšel od hřiště Teje Slávia ke kapli, kde se uskutečnila mše svatá. Chtěl bych na závěr poděkovat všem členům, všem občanům, kteří nám pomohli, přiložili ruku k dílu, aby tato akce mohla proběhnout a všem sponzorům, zastupitelstvu, kteří nám přislíbili penízky na to, ať to můžeme tuto akci udělat. V této době sbor sčítá nějakých 90 členů. Máme hodně velkou žákovskou základnu, děti nám dělají radost, postoupili na mistrovství republiky, kde vlastně nás budou reprezentovat, za to jsme rádi. Oslavy trvaly 2 dny a nabídly i ukázku techniky a simulovaného požáru na základní škole. Což bylo velké dobrodružství jak pro děti a ukázka toho, co ti hasiči opravdu dovedou. A odpoledne jim bylo předáno srdce nebo ohnivé srdce s láskou darované, které vytvořili děti druhého ročníku základní školy. Ty děti si byly pro cenu až v parlamentu České republiky, tam jim byly předány dárky a vyhráli druhé místo v celé České republice.
Dobrovolní hasiči z Malých Hoštic vyjíždí zhruba 50krát ročně. Většinou se jedná o technickou pomoc a asistence u různých akcí, které pořádá obec a město Opava. Největším zásahem, co se týče požáru, tak jsme měli v roce 2000, kdy tady vyhořelo Oby. A naše nejčastější zásahy jsou vlastně u povodní, kdy v roce 1997 tady byla smetená vlastně celá obec skoro. A v dnešní době hrozí vlastně jako kdyby jenom ty přívalové deště, kde často jezdíme na této technické pomoci. Pro nás mají obrovskou cenu, protože když skutečně se něco stane, tak je tam máme, pomůžou vždycky obětavě a jejich práce si nesmírně vážím, protože je to práce náročná, těžká, v různých podmínkách a obětují mnohdy své životy i zdraví pro to, aby pomohli jim. Takže pro mě je obrovská čest, obrovská pokora, jsem strašně rád, že jednotky máme. Neumím si život bez nich představit, zachraňují lidské životy, majetek lidí, nám pomáhají při všech akcích tady v obci, vedou mládež, což se mi velice líbí, od malých dětí až po dorostence a je jich skutečně hodně a to si zaslouží obrovskou pochvalu. Je tomu rok, co se dobrovolní hasiči z Malých Hoštic dočkali nové zbrojnice, kde mají vše potřebné pro výjezdy. Původní zbrojnice jim nevyhovovala prostorově. V městských sadech v Opavě si zasoutěžili mladí zdravotníci. Uskutečnilo se tam regionální kolo soutěže pro Moravskoslezský a Olomoucký kraj, kterého se zúčastnilo na 70 žáků základních škol a víceletých gymnázií. Šlo o vítěze základních kol. Cílem regionálního kola soutěže mladých zdravotníků je prověřit znalosti a praktickou připravenost družstev v poskytování první pomoci. Soutěžila pětičlenná družstva ve dvou kategoriích. To první byli žáci prvního stupně, druhou pak žáci druhého stupně a žáci z věkově odpovídajících ročníků víceletých gymnázií. Máme tady v městských sadech stanoviště, které vychází v podstatě z reálných situací. Snažili jsme se udělat, aby byly co nejreálnější a žáci si musí projít vlastně 8 stanovišť na téma první pomoc plus obvazová technika i transport. Naštěstí městské sady jsou takové klikaté a mají spoustu zákoutí, takže mají samozřejmě mapu, mají dokonce průvodce svého a mají časový harmonogram, podle kterého vlastně chodí po těch stanovištích. Na splnění úkolu na každém ze stanovišť měli soutěžící pouhých 10 minut. I hned poté následovalo hodnocení. Snažíme se být hodně citliví, ale zároveň i vystihnout to, co by šlo příště zlepšit. Cílem soutěže nebo vůbec obecně kroužku mladých zdravotníků je naučit děti první pomoc, kterou potřebují celý život. Jsme zrovna na stanovišti první pomoci pro nižší stupeň, takže děti asi nejvíce dělají chyby v komunikaci, protože jsou takové stydlivé hodně a bojí se toho, bojí se bavit s tím figurantem, co s ním dělají a tak dál. Takže to asi bude ta největší chyba tam. Já myslím, že jsou šikovní na to, jak jsou mladí, tak se jim daří všem a alespoň zúročili veškeré ty znalosti, které nabyli za ten rok. Obešli jsme už pátý stanoviště teďka, samozřejmě chyby byly, ale nebylo jich asi tolik, jako jak jsme čekali. Práce v týmu dobrý, jsme dobrá parta, tak by to, jako je to fajn tady, no. Bylo to spíš takové, kdyby hec, kdyby pančelka nás chtěla naučit novým zkušenostem a zážitku, tak nás přihlásila na okresní kolo a teďka jsme se dostali do kraje. Líbí se mi to moc, určitě jsou to nové zkušenosti do života, tady pro nás, pro všechny, něco se naučíme. Je to trošku jiné než v té škole, když se učíme ty všechny možné obvazové techniky a ty zranění, takže to tady pro nás už je posun nějaký a líbí se nám to tady, učíme se skvělým věcem. Dává nám to mnoho informací jako o tom, jak třeba se zachovat v těch jako zraněních, třeba když uvidíme. A jakože je to jako fajn. Některé se nám nepovedly, protože jsme fakt nevěděli, co tam asi dělat moc. A nezjistili jsme moc, co se tam stalo. A asi nejtěžší byla první. To chlapeček spadl z pavučiny, prostě z prolazačky. A měl nějaké prostě krvácení a nevěděli jsme, jak to ošetřit moc. Vítězové se utkají v republikovém kole soutěže, které se uskuteční v Semilech. Tolik z dnešního Opavského expresu. U dalšího dílu se na vás těšíme o víkendu. Na viděnou.